Škoda Fabia RS je moje životní zklamání. Já jsem hrozně moc smutný, že Škodovka prostě neudělala nějakou pořádnou nadupanou verzi. Teď to RS by mělo být alespoň rychlý, ale co, no tak to má asi nejvíc 110 kW ta první verze, která ještě vycházela z VRC, ta se dala vytáhnout na 250 koní, takže jako docela zajímavý. A pak si řekli, hm, my vám nechceme dávat rychlé auta. Další verze, která kopírovala Fabi, která byla RS 2000, uh, už prostě měla malý výkon. A ta nejsilnější, nejmodernější dělá 110 kW. 150 koní z 0 na 100 za 8 vteřin. A má to úplně pitomý automat. Kdyby ten automat byl alespoň dobrý, ale v tom automatu si můžeš řadit sám. Akorát je to v obráceně, že jo? Když máš sekvenci, jedeš a dolů podřazuješ, k sobě řadíš nahoru. Jenže tam je to přesně v obráceně. Prostě tak, aby to nešlo používat, tak, jak by to kdokoliv, kdo má rád sportovní auta, chtěl používat. No a R5 edice je absolutní výsměch. 1,4, 90 kW kluci. Teď R5 je prostě geniální auto. Je to jedna z nejlepších, no pravděpodobně nejlepší R5, která byla vůbec kdy postavená. Po světě to sbírá úspěchy a drtí konkurenci. A my nedostaneme žádný auto, který má alespoň 250 koní a čtyřkolku.